na diskoteku pátek poledne, abychom tady měli ten prostor. A bylo to samozřejmě nás pár desítek převážně studentů nebo velmi čerstvých absolventů z školy, kteří jsou tady v Brně. Popisuje předseda islámské nadace v Brně Munir Hasan Al-Ráví. Stavba nenápadného duchovního stánku ale rozpoutala velké vášně. Na radnici nosili petice se stovkami podpisů lidé, kteří se báli, že se z mešitě budou scházet fundamentalisté. Smršť nenávistných reakcí Al-Rávího tehdy zaskočila. Já pocházím třeba z Iráku a v městě, odkud pocházím, kde jsem žil, tak tam byly aspoň 3-4 kostele, 2 kloštery. Nikdy nám to nedělalo problémy, nevím, že by někdy ne, že někdo z nás tam vlastně dělal petici, pohoršoval se nad tím, že prostě tam kostel, když je čím dál, teda není, jen to těch. Také svého druhu veliké štěstí, vidíte, skvělé partnerství. Já si myslím, že je asi to nejlepší, co může člověka v životě potkat, protože když vidím, co lidí se kolem mě rozchází, co lidí jako tu svoji rozejde a žijeme. Každej nebo každej sám, že jo, tak to je mít jako vedle sebe člověka, který vás chápe, který tu problematiku zná. Nápomocen. A ještě vás má rád. No, má něco. Ještě pořád nevím, aby všude bylo uklizeno, naklizeno. To vůbec nezvládám. Aby byla teplá večeře. To je další.